Dobrý večer, teď VIP svět. A první rubrika, jako skoro každý den, se jmenuje Jaromír Soukup. Jenom za dnešní den jsem dostal pozvání do dvou televizních jako pořadů, nějakých debat, respektive rozhovorů, tří podcastů a asi pět, přesně čtyři tedy, pardon, ne, asi pět, čtyři Uh, žádosti o novinový nebo internetový jako rozhovory. Já uh, zásadně hovory nedělám s jinými médiemi, O toho mám svoje média. Ať si poslechnou moje vyhádření a pak si o tom můžou napsat 200 článků. Mimochodem, dneska v monitoru o mně vyšlo 61 článků. Chápete to? 61 článků. Já myslím, že princ Harry a Meghan můžou začít jako závěr, když v desetimilionový zemi vyjde 61 článků uh, o mě. Jo. A teď několik poznámek. První jsou uh, stále opakující se dětské touhy, abychom tady zkrachovali. Ono se to nestane, my jsme tady na to dva. Uh, bojujeme si své války s nepřáteli, stejně jako vy všichni. Hodně skoňovaná je ta, je ta Válka tady s těmi barandovskými studií. O nich jsme teda mimochodem za několik set milionů koruntu televizi kupovali. Jo? Tak teď tady máme s nima obchodní válku. My si ji doválčíme, každý si jde po svým, Helejte, to známe. Každý si chce dosáhnout pro sebe toho nejlepšího výsledku. Určitě s našima sousedama z barandovských studií se nakonec nějak dohodneme, ale to víte. Není to se mnou zrovna lehký. Jo? Tak uvidíme, jak to dopadne. Ono to dopadne dobře, ale prosím vás, neznepokojujete. Se. Jméno Jaromír Soukup prodává. Já jsem někdy před půl rokem četl, že máme hrozný problémy naše firmy s bankama. Banky, že prostě hrozný s náma. Nevím, nic se nestalo. Teď zase tohleto. Hm. Nic se nestane. Tak Barandov tady bude. Nedá se nic dělat. I ty politické věci vám tady budeme říkat, tak jak si to myslíme. Jo. Nejen já, ale ten tým, který tady máme. Mimochodem je bezvadný. Hlavně, ať se moc nemění. Já hrozně nerad měním jo, lidi okolo sebe. Tak. Druhou věcí, prosím vás, je Clash of the Stars. Já jsem zase zjistil, že ten soupeř, ten Bayer, jo, s kterým mám já v sobotu boxovat, zjistil takovou zajímavou věc, že když někde řekne moje jméno, tak o tom vyjde článek. Takže každý den říká nějaký moje jméno, někde nějaký jméno, jak to neumím, jak dostanu po hubě. Helejte, takhle, bude to box. Je možný, že dostanu po hubě. To nevyloučíte. To je stejný, jako když jedete na lyžích, tak nemůžete vyloučit, že třeba vám to podklouzne a spadnete. Když děláte box, tak hold můžete dostat po hubě. Když hrajete tenis, tak se vám může stát, že prohrajete. Akorát, že v tom tenise nedostanete po hubě boxu, Prohrajete a ještě k tomu dostanete pohubě, což se může stát. Já bych chtěl jenom říct, že se to může stát mně i jemu. Jak to dopadne, uvidíme v sobotu zhruba v 11 hodin. Jo, a prosím vás, já a ženy, to je další věc. Nejenže mě bombardují přes telefon ty <laughs> novináři nebo ty lidi, kteří píšou, já nevím, jsou to novináři do různých serverů a tak aby jako prodali ten článek, protože když dáte nějaký hnusný titule, kde jméno Soukup, tak to lidi čtou. Jo? Já jsem dokonce viděl statistiku od nejmenovaného bulvárního serveru jako s datama čtenosti a já opravdu chápu, proč o mně vychází tolik článků. A ty ženy, prosím vás, já mám ženy rád. Vždycky jsem měl. Zhruba od svých 17 let jsem v zásadě nepřetržitě s někým chodil, taky jsem byl 20 let ženatý, taky jsem měl několik dlouhodobých vztahů. A já si myslím, že už se nezměním. Což jako zjišťují pomalu i ty fotografové, kteří za mnou neustále jezdějí, ale mají to se mnou teda těžký. Já jim to ulehčovat nebudu. Tak až zase uslyšíte, já nevím, na Instagramu Agáty Hanichový nebo na spoustě různých bulvárních serverů, kam různý nejmenovaní lidi neustále volají nějaký spekulace o mý partnerce, tak prosím vás, nic, až to bude ke zveřejnění, až něco bude, tak vám to řeknu přesně tady na tom místě. Žádný bulvár to nedostane, jo? A teď komentář. Jo. Ještě před, dejme tomu, 10-15 lety, nejsledovanější jako celebrity byly herci, zpěváci, herečky, zpěvačky. Jinými slovy, lidi, kteří vystupují nějak před veřejností, nesou svoji kůži na trh, nebo moderátoři, moderátorky zpráv a tak. Prostě ty, kteří nesou svou kůži na trh a v zásadě něco umějí nebo měli by umět, jo. A lidi si to komentovali, jak vypadají, co dělá, a s kým chodí, a jestli byli nevěrný, a jezdí země, a paparaci a podobně. Pak se to jako zvrtlo do toho, že média začaly šetřit a e, píšou články a různé věci ze sociálních sítí. To je, funguje relativně jednoduše. Jste redaktor nějakého serveru, A ráno stanete... A máte za úkol od šéfera, která napsat tři články o něčem. jo. A, a vy si sednete k Instagramu, stáhnete fotky Dary, Rollins a někoho a ještě někoho, a napíšete o nich články, že jim to sluší. A máte splněno a v 11 hodin můžete jít na nákupy nebo na oběd nebo, nebo takhle. Takhle to dneska funguje. A, a to, to funguje všude na světě. A teď už mi to přijde jako jo. Protože je úplná okurka. V zásadě žádný akce se nekonají. Jenom byla premiéra firm, filmu Aristokratka, teď bude Clash of the Stars. Jo? Jinak se ne, ne, neděje v zásadě nic. A naprostá většina bulvárních médií zachovává to, že si jako berou fotky z Instagramu a napíšou o tom přiblblý článek. Teď je moda, prosím vás, stříhání a účesu. Takže, prosím vás, nový účes, o tom jsou desítky článků, má Mareš jako Leo Šmareš má nový účet. Takhle se ostrěla, byste to nevěděli. Lucie Borhiová má nový účest. Takhle se ostrěla a obarvila, kdybyste to nevěděli. Uh, prosím nás Agáta Hanichová má taky nový účes o tom píšou všude. Má nový účest a uh, to je všechno. No. Teď další jako super investigativní článek uh, z Instagramu. Existuje bývalá modelka Vlaďka Herbová, která já ji v životě neviděl, se přiznám, takže já ji opravdu neznám, abych ji na ulici vůbec nepoznal. Jo, to, to nevím. Já ji znám jenom z fotografií, akorát mi ji bylo trošku jako líto, se přiznám, ale nevím, jestli opravdu, já ji opravdu neznám. Jo. Ona byla vdaná za Tomáše Bahenského, což byl hokejista, tam se, rozvedli, protože on jí byl nevěrný, mají spolu děcko. Stejně jako s Tomášem Řepkou, to byl zase fotbalista, který byl taky jako nevěrný, mají taky spolu děcko. A je taková jako nešťastná osoba. Helejte, ale takhle, když žena má dvě děti nebo tři děti s třema nebo dvouma tatínkama, tak většinou Není chyba jenom na, na straně těch tatínků, jo? to je jako většinou chyba i na straně maminky, zvážit třeba má jako 15 partnerů nebo 20 za dva roky. To tady uh, Vlaďka Erbová evidentně nemá. A mně jí bylo líto, proč o tom mluvím, mně jí bylo líto proto, že Tomáš Řebka s Kateřinou Kristelovou na ní ušili takovou boudu, že zadali nějaký inzerát na nějakou erotickou seznámku s jejím telefonním číslem a oni ji pak obtěžovali různý prostě, já nevím, jestli úchylové, no ale bylo to jako nepříjemný, bylo to s její fotkou a takový, tak chápu, že se jako vstekala, dala to policii. Já si teď nejsem jistý, jak ten případ dopad. Já myslím, že nakonec ta Kristelová i řebka za to dostali podmínku nebo pokutu. No prostě soud to řešil. Teď, teď nechytete za slovo, fakt nevím přesně, jak, jaký byl verdikt soudu. Ale já vím, že je uznali nějak vinnýma nebo jednoho z nich, protože tam na kamerových systémech bylo jako vidět, jak to platí v hotovosti na, na přepážce banky, na bankovní účet toho vydavatele těch novin, nebo co to bylo, nebo server, tak tam dávali v hotovosti peníze v té bance a oni u toho natočila ta kamera, tak z toho byla květle průšvih. A ona teď tedy vychovává ty děti a byla sama a teď si, chce, teď si řekla o bulvární článek. Já bych se na to vyprt, ale protože mi bylo trochu líto, tak to řeknu. Jo. Prosím vás, Vlaďka Erbová má chlapa. Vyplývá to z toho, že dala tu fotku na Instagram, což je mužský tělo. Já teď nevím, která část, jako nevím, nevím, a, o kterou ona se opírá. Jsou evidentně nahý. To znamená, že ten jejich vztah překročil hranici pozvání na kafe, tak kdybyste to nevěděli, tak Vlačka Erbová má chlapa. Slovy cardo, retardo, už máš chlapa, tak když se teď budete ptát Vlaďky Erbový, tak řekne, že jo.